Ahoj, dneska jedeme za člověkem, který umí podle mýho názoru celkem dobře jezdit na motorce. Možná bych si troufla říct, že i o chlup líp než já. A je to takový trošku maniak, dobrodruh a hlavně nevyléčitelný dakarista. Jedu za Davidem Pabiškou. Tak Davide, ty jsi takovej, řekla bych, nevyléčitelný dakarista. Milovník toho Dakaru, vyloženě. Co tě na tom nejvíc láká? Já myslím, že začneš tím a řekneš, že jsem legenda, jo? Protože jsem na to docela jako háklivý, protože legendy jsou od 70, že jo? Já myslím, že jsi háklivý na to, když ti to nikdo neřekne. Ne, to právě ne. Oni by to často říkají, protože vlastně legenda u dakarský rally se staneš, když jedeš víc než, nebo respektive 10 dakarských rally za sebou. A dají ti tu nálepku. A ty jsi jel 12krát, 13krát. Ne, já už ani nevím, protože se to furt jako hádáme, jako, jo, protože jeden ročník se zrušil, ale je to ve skutečnosti 11, jo, takže 10 na motorce, jednou v kamionu, takže ta 12, kterou mě pořadatel řekl, že se prostě počítá do těch závodů, která byla náhrada v roce 2008, kdy se to zrušilo. Tak to se jelo Maďarsko, Rumunsko a byla to klasická dakarská rally se všema účastníkama všem a pak to řekl, že se to nepočítá, takže, ale mě to je jedno. A když jsi jel v tom kamionu, tak to si ale neřídil. To jsi, navigátor. To jsi byl navigátor. No. Podle toho, jak jsi mě navigoval teďka sem, že jsi mi řekl, ať jedu doprava a ono to bylo doleva, tak... Ono je jako... Se dívím, že jste dojeli. Ne, ono víš, co je důležitý, jako z kterého směru, víš? Jo. No, to jako většinou tak bývá, no, jasně, no, tak... že jo, aha, to bylo z té druhé strany. Dobrý, a tak jsme přeskočili furt tu první otázku, tak co tě na tom nejvíc láká na tom Dakaru, co se ti na tom líbí, nebo vůbec líbí se ti to ještě furt? No, samozřejmě furt se mi to líbí, jsou tam nějaký samozřejmě s tím starosti, které jsou jasný, ale já na to jako moc neumím odpovídat na tuhle otázku, protože to je častá otázka všech, jako... co tě tam táhne zpátky, tak co tě tam to tam stalo. To zase úplně ne, ale jako to, jako je to prostě, já si za tím stojím, dneska je taková móda, že někdo říká, že ty sny tam nejsou, nebo něco podobného. Pro mě to byl dětský sen, kde vlastně, já nevím, mám takový životní příběh, že jsem šel do školy a u nás v Liberci na mototechně stála dakarská motorka. Bylo mi asi 10 let a prostě někteří děti měli nos nalepený na hračkárně, jak se říká, no, a já jsem měl nos nalepený na mototechně, takže, takže od té doby vlastně jsem jako to chtěl, tak proto jsem vůbec jako začal jezdit ty disciplíny, které jsem jezdil, které jako klasický enduro, šestidenní a prostě s tím, s tou vidinou, jakože jednou vkročím do té dálkové rally. No a není to trošku o tom spíš než o tom zážitku samozřejmě, který musí být obrovský na tom Dakaru, tak o tom návratu, kdy prostě ty kamkoliv přijdeš, tak všichni vidí, že ty jsi právě ten jako, ta legenda. Prostě taky víš, že pak na to letějí holky, že jo? Tenhle se ta pomývá sláva, trvá jenom vteřinu. Jo. Takže jako co, no? Takže ne, takže jde o ten zážitek tam. Jde určitě o ten zážitek, jde o to, že... Takže já jsem k tomu vždycky přistupoval jako ke sportu, jo? Protože jsem vyučený nebo respektive naučený sportovat, abych se na to připravil. Někdo to může vzít ten Dakar jako dobrodružství, což samozřejmě je ruku v ruce s tím sportem, ale já jsem vždycky to považoval za největší tvrdárnu, největší sport a potřeba se na to pořádně připravit a tak jsem k tomu vždycky přistupoval. Tak tam je dobrodružství úplně všechno, že jo? Už jenom samotný třeba to místo, ve kterém to probíhá. Teď vlastně ta Saudská Arábie, to bylo jako jedno z takových, když to řeknu korektně, nejdobrodružnějších míst, nebo bylo ještě něco jako horšího? Ta Saudská Arábie je taková jako trošku o ničem. Vždycky samozřejmě nejlepší je ta Afrika. Kterou jsem zažil, prostě, takže já jsem vlastně zažil teď už všechny ty destinace pomalu, kde se to jelo. Akorát saudský jsem teda nezávodil, byl jsem tam letos jako mechanik, ale
ale s tím, že jsem se tam samozřejmě chtěl podívat, abych jako věděl, do čeho půjdu, případně takže se vrátím. V té Saúdské si nebyl poprvé. Takže v Saúdské jako jsme byli poprvé. A my jsme dlouhá léta jako závodili vedle, takže jako v Dubaji nebo prostě tam, kde se jede Desert Challenge, tam jsem vlastně začínal v roce 2005. A ono to tam je trošičku stejný, jo, takže není to tam tolik jako dobrodružný, jako když prostě zabloudíš třeba v Africe, tak tam se ztratíš a už tě nikdo nenajde nikdy, ale tady jo, to je jako zatím fakt, takový jo. To. No, no. Takže to, takže zatím mám takový názor, ale ty úžasné místa, které tam jsou teďka, ty jsou jako velmi podobné té Africe. No tak já jsem četla, že v té Saúdské Arábii teďka právě byly nové trasy, které bohužel se staly osudný teda dvěma účastníkům toho závodu. No, bylo to smutné, protože vlastně s tím Konkalvézem jsem se znal dlouhé léta, on začínal v roce 2006 a já jsem začínal v roce 2007, no, takže jako jeho nejlepší kamarád Pedro Brenky Prata, Portugalec, oba to jsou Portugalci, takže dlouhá léta jsme spolu závodili, takže jsme se tam prostě potkávali, znali jsme se. Bylo to hrozně smutný a už jsem toho zažil jako těchto těch průserů jako hodně tam, ale tak o tom se asi nemusíme bavit. Ne. Spíše se chci zeptat, čím to bylo, že ty jsi říkal, že ty trasy byly jiný, tak bylo to jenom tím, že byly jiný, to znamená nebo zkoušený, nebo byly nějaký nebezpečnější víc? Teď úplně přesně nevím, jako na co se ptáš, jak jiný, protože je to jako rozdílný oproti těm jiným destinacím. Že byly těžší jako ty trasy tím, že byly nový, nebo prostě... Tyhle ty trasy, u té dakarské rally, každá ta rally, když se přesune někam, tak ji všichni musí nejdřív poznat. Hmm. Takže potom, když jsme přijeli do Jižní Ameriky, tak jsme nevěděli, co to je písek feš. Nevěděli jsme, že se tam impregnují cesty takovým speciálním olejem, aby se to udusalo, aby se potom dalo jezdit. A hodně to potom klouže. Takže jako já třeba v roce 2009 jsem si tam přivez to obrovský moňo, který jsem měl a musel jsem 3 dny, to prostě jenom na jedno oko. Takže, protože jsem ho měl úplně podlitý jako roky. Takže každá ta destinace nová přináší tohle, aby tento startovní pole, ty jezdci, motorky, autaři, kamionáci poznali vůbec tu novou zemi a trošku se na to připravili. Stejně tak jako nová informace, kdy vlastně letos jsem byl u těch kamionů, tak ke mně přišel vlastně Martin Macík mladý a říkal, hele Dave, jako tak nesymetrický duny jsem ještě v životě neviděl. A toho máme najítýho, on dobře, jezdíme testovat do Afriky, jezdíme, máme za sebou tu Jižní Ameriku, ale co jako ty tvary těch dun, které jsou v té Saúdské Arábii, jsou zase o něco jiný a zase se má co učit, takže proto ten závod a ta nová destinace přináší tyhle ty změny, na které si všichni musí zvyknout. A když se to jako trošku někde přežené nebo trošku, tak se dělají často chyby, které právě vedou k tomu, k nějakým prostě fatálním věcem nebo k zničení techniky anebo prostě ke ztrátě pozic, protože zbytečně si to rozbijou a musí dokulhávat do cíle a podobně. Takže tohle je, každá země tohle přináší a musí se na to zvyknout. Takže ale říkáš tak, jako, že nejtěžší teda trasy jsou v té Africe, nebo tam je to takový jako nejhorší, tak co je na tom nejhorší, máš nějaký zážitek, který by byl třeba zajímavý? No tak ono se to trošičku jako všechno mění, jo? Ono jako já nemůžu úplně soudit tu Saúdskou Arábii, protože jsem tam jako nebyl na té trati jako závodník, ale samozřejmě hodně často jsme byli v zádech prostě Martinovi, aby jsme mu byli případně prostě k pomoci, takže já jsem viděl poměrně dost a největší problém, který tam byl a takový plus k tomu, že to nebylo tak těžký jako v Africe nebo v té Americe, je to, že tam není takový teplo. Takže byla tam opravdu zima, kluci ráno, když přejížděli pěty, na nule, jsem četla. Takže hrozně moc mrzli, jo, takže tím zase, a to je přesně ono, o čem jsem mluvil, že si na to potřeba zvyknout. A takže ty kluci přestali pít, jo, takže oni přijeli do toho, do tankovačky,
plný camelbacky prostě a říkám, ty jo, nechceš dolejt camelback, protože jsem tam pár kluků potkal. Ne, nepotřebuji, já mám dost. A bylo to na 350. kilometru, což v Jižní Americe za 50 km člověk vypil 3 litry. Takže byli tam prostě vedro, tak si zvyklej, že doplňuješ, piješ, tady zase tak, takový tak. Není, ale pak jim nedojde, že teda jsou dehydrovaný. Tak, takže se může právě stát a to je právě přesně ono to, že si člověk musí s tou novou destinací zažít ty nové věci, které jsou důležité pro to, aby se mohlo jako úspěšně sportovat. Takže všichni jsou zvyklí na tu Jižní Ameriku, jak jsme tam prostě, buď to jsme chcípali zimou, když jsme přejížděli hory, anebo obrovským vedrem, kdy se to blížilo k 70 stupňům pomalu, tak tady to je takový jako zatím nic moc. Jo, na závodění to je dobrý, člověk je takový ochlazený jako na té motorce, může se furt jako jet pomaličku v nějakých vyšších stepových frekvencích, jo, takže. Takže na té motorce si jel kolikrát ten závod ty sám přímo za sebe? No tak 11krát jsem jel, nebo respektive 10krát a jednou v kamionu. Takže už toho je dost. 9krát na motorce a jednou v kamionu. 10krát na motorce a jednou v kamionu. A na motorce pořád tý stejný? Nebo na kolik? Ne, to ty pravidla za těch 12-13 let se hrozně změnily. A tomu se musí přizpůsobovat motorka. Takže všechno, jo. Nejmarkantnější rozdíl byl změna kubatury, kdy vlastně v roce 2007 jsem startoval na 660, teda ta kubatura 660 je ohraničená 1550 nebo kolik to je kubaturou. Takže tam mohly jezdit dvouválcový motorky velkých obsahů, prostě téměř se to nedá srovnávat s dnešní dobou, kdy se můžou jezdit už jenom 450. Takže ono v roce 2009 to skončilo pro profíky, ještě amatéři mohli jet teď nevím jestli 2.9 nebo 2.10, abych nemystifikoval, ale každopádně ty velké motorky zrušily. Řekli nám, že prostě už jenom 4 pade. A to proč tak nevíš, to, tak, se to snížilo? Ten hlavní důvod byl... Že jako na 400 padění se tolik nerozmázneš. No tak, že se tam člověk nezabije. Ale samozřejmě... Travina samozřejmě. Mně to teď přišlo něco jako... Tak jak jsme se bavili o tom tvým minulým pořadu, že jako nás jako hodně všechny vystrašili. A prostě dostali... Jako ekologové. Tak ne, spíš jako, aby měli ty fabriky zase co dělat. Takže vyvinuli prostě novou motorku, která byla naprosto stejně rychlá jako ta velká. Akorát, že to 4 padé prostě a téměř jsem tam neviděl žádný rozdíl k tomu, aby se mohla zachovat ta bezpečnost, která byla vlastně jako zdůrazňovaná proč. Takže a od té doby vlastně se to jezdí furt stejně. No a přidali se akorát nové značky. Honda, která to letos vyhrála, takže je to furt takový, ta 4 pade prostě víc tam člověk do toho nemůže narvat ten obsah, takže. Ale viděl jsem někdy vlastně, nebo jak to je, jezdí tam i holky? Jezdí. Si mám takových hodně zkušeností třeba s Lajou Sanzovou. Takže kluci vždycky říkali, hele, ty jako už tě to, jako, i, no, holka tě předjela, jako jo. A já říkám, no, předjela, no, tak to je konec. Takže si se mnou dělali docela srandu. A ona zrovna Leila je jako velký profík a... Jaká ta blondýna? Blondýna ne, blondýna. Blondýna byla Annie Seal, to byla Švédka. A ta je poměrně jako, ta už nám zestárla, takže to už na to nemůže vlíct, ta už jezdí jako v autě. Takže jako, protože samozřejmě je to potřeba ta fíze na to a tak ty holky to ztrácejí trošku rychleji. Takže mají to ty holky taky, že prostě potom na té motorce už třeba nemůžou, tak jdou aspoň autem. No. Ta závislost prostě tam je, jako tam ta prostě závislost, vzniká. Ale jako nic proti, já smekám jako klobouk dolů, protože... Ne, mě fascinuje tohle, že prostě tam člověk jede jakoliv, prostě ty holky teda nemůžou na motorce, tak jedou, to do nás mnoho napálil. To byl náš elektrikář, Mecháňo z posádky naší. Dobrý. Náš David Sranda. Takže právě
to, ty to taky vlastně potvrzuješ, tohle pravidlo, takže jsi jel vlastně letos jako mechanik, jo? Aha, protože se mi právě nechtělo být doma, že jo? A jak to, že můžeš jít takhle, jako ty to umíš tam prostě dělat ty věci, nebo co vlastně? No, já nevím proč, ale jak ty, jo. Máš jako... jakou školu, nebo co jsi vyučený? Ne? Já jsem vyučený zedník, prosím tě. Aha. To je dobrý, to a to je opravdu dobrá ta, to je dobrá jako taková srandička vždycky na dílně, no. Když třeba já něco vyrobím, svařím nebo něco takového. Je to, nebuď na jinak, teď přijdu kulkům a ukážu jim tohle, stačilo by to takhle, kluci, protože my se tam kontrolujeme trošku mezi sebou. A přijde ten, přijde Láva a říká, čum na zedníka. Já jsem to nikdy nedělal, já jsem se s tím pouze vyučil, protože já jsem to trošku, to vzdělání samozřejmě dal jako víc do toho sportu, než do toho vzdělání, což... Ale jako, ne to, tady jsou nastavej barák, takže bych jim tam vyšvihnul něco, ale dneska už se to tak změnilo, že... Jo, už si to tam stává. No, ale tak prostě, když tomu máš jako ten cit, tak teda jsi schopný pomoct i v této oblasti, teda jako mechanik. Jo. A nebo tě vzali, řekli, vemo ho s tebou a zvlášť. A nechci, aby to jako vyznělo, že mě tam vzali jenom protože jsem jako... Chtěl, jo, takže to určitě ne, ale já to vlastně dělám celý život, takže já jsem motorář, já stavím motory, prostě klukům na motorek, ladím to. A i tyhle ty velký motory, které dneska už teda nám dělají profíci, tak ty starý jsem si na ně troufnul nastavit prostě všechno, co bylo na ně potřeba, když jsme jeli do Jice třeba v tom roce 2012 a podobně. Takže s tím nemám problém. No kdybych chtěla jet, já s váma třeba, co bych musela umět. No další častá otázka, že bych, jako aspoň jako kuchaře mě tam vemte, nebo mejt okno. Světla. Ale jako ono to je drahý moc za 400 tisíc mít v okno, víš, takže jako to, takže může se tam jet každý podívat, může si tam udělat takzvaný čedok, tomu říkáme. Takže pořadatel normálně tam vysílá prostě svoji organizaci tam, a můžeš. Já bych tam možná byla jako to, jako třeba v něčem dobrá, je to mě třeba vždycky učitel na autoškole, mě vždycky říkal, jak to jezdíte ženská, nejste na Dakaru, že takhle furt jsem dělala volant. Tak třeba bych nakonec to mohla i odřídit, No, první předpoklad k tomu, dobře absolvovat v jakýkoliv pozici dakarskou rally je to, jestli potřebuješ spát nebo ne. Mm-hmm. Takže u nás to je prostě jako, samozřejmě jako, víš co, jako není nám 20 už, jo. Nízko, ale, jo. Ale jako je to skutečně tak, je to prostě, když jako... Můj mechanik motorkovej Michal Kroupa, který se mnou odjel strašně moc rally a prostě bez něho bych to nikdy nedokázal, co jsem dokázal. Tak ten třeba jako veřejně jako ti řekne, že to, že trpí to, že hele, jako v noci já jako nemůžu jezdit tohle, já hned spím a takovýhle. Takže každý máme něco a tohle je velmi důležitý pro to tam absolvovat nějakou roli. Protože těch lidí tam nemůže být moc, ty lidi musí zastávat spoustu funkcí a spoustu toho musí umět ten člověk, takže to nemůže být jednostranný člověk, který umí prostě přezouvat gumy. Takže tam musí být člověk, který umí skoro všechny činnosti, které se tam týkají. No a k tomu samozřejmě se nespí, jo. Takže jako když už tam člověk zobe a přestane, jako vypne ho to jako fyzicky, no, tak to je blbý, no, samozřejmě. Tak tam nemá prostě místo. No. Co tam jíte, nebo jak se tam vlastně jako potom, jak tam žijete? To jsem viděla ten kamion, který tam s váma jezdí, který tam vždycky nějak dopravíte lodí, tak ten je plný nějakých těch teda surovin, jídla, takhle to funguje, že to je všechno v tom, nebo se tam jako něco, už tam je třeba zajištěný od nich? No, je tam, je to velmi, velmi jako perfektně zařízený ty bivaky, který jsou tam vlastně všechno, jsou tam lékaři, jsou tam novináři, je tam jídelna, připravují jídlo na místě, jo, takže je to opravdu jako strašně velký plac, který musíme všichni, takže je to takový městečko, kde má každý své místo, každý pořadatel to, nebo každý den se to prostě podle speciálního plánku narovná. No a my si řekneme, že jdeme prostě v 8 jíst,
jdeme a tam si vybereme, co potřebujeme, hezky do řady, do fronty, sedneme si. Je to takový kulturnější, tyhle z ty, v Africe se leželo na zemi, tady stojíme u stolu. Právě vůbec nevím, teda to se přiznám, takže že to, nevím, jak tohle tam právě. Ale jako systém byl africký, nebo jihoamerický, nebo saudsko-arabský, je úplně stejný, jo? Protože ty bivaky staví stejný lidi, dělá to stejná firma, takže tam má své požadavky, no a vždycky do těch bivaků se vlastně jako slejzá všechno, je to mimo město, jo? Nebo na okraji letišť, jo? Nebo něco podobného, takže, no, takže tam je všechno. Nebojíš se tam třeba někde takhle, jako, nemyslím třeba jenom při tom samotném závodu, ale vůbec, když se to jako odehrává v takovýchhle jako destinacích, tak není vůbec už jako dobrodružství dostat tam ty auta a ty motorky a tou lodí tam přijet. Nestávají se přitom nějaký taky jako zážitky kuriozní? No, kuriozní zážitky byly právě jenom v té Africe, protože samozřejmě v Africe je to furt takový jako na hraně s tou bezpečností, proto to tam v roce 2008 zrušili kvůli Bin Ládenovi, který chtěl napadnout vlastně celou tu kolonu dakarský rally, aby si nabral nějaký auta a podobně, takovéhle věci nás strašily, takže kdo ví, jestli to byla pravda, nebo nebyla, ale nějaká francouzská tajná prostě biska, nebo nevím, jak se to jmenuje, tak bym řekli, že to, že značně nedoporučují, aby se vůbec ta dakarská rally ten rok odstartovala. No a takže to bylo v Africe, takže já mám zážitek v africké, kdy ty hranice africké jsou zaminované, takže když tam člověk chce jako přejít, tak to může jenom v určitých místech. A ten opásaný, ozbrojený černoch, dvoumetrový, ti řekne, že musíš jít jenom po té cestě. Nesmíš jít mimo cestu, jinak umřeš. Takže jsou takovýhle zážitky jenom to znamená, i když se ztratíš právě potom v tom závodě, na tom Dakaru, tak se ti taky může stát, že teda vyjedeš někam. No, tak jako trasu. To se může stát, ale většinou to je jenom na hranicích v té Africe, který se brání prostě té vlně těch lidí, tak to tam zamenují hotovo. Takže jako to je paráda. Že i dakarská rally pamatuje přechod hranic kamionu, který prostě vyjel bokem, jeli se vyčurat a urazilo jim tu zadní nápravu, protože vyjeli na minu, jo, takže takové věci se stávaly, ale ty jiné, které jsou co jako v těle těch nových věcech nebo nových zemích, tak jsou relativně bezpečný. My jsme teďka trošičku operovali s tou saudskou arabskou, samozřejmě všehlasnou a světovou prostě takovou jako si, jak to tam oni hrnou do toho světa, no, takže už můžou slavit Valentína, no, teď to bylo čerstvé, jsem to zrovna slyšel. Měli jste tam nějakou holku sebou? Neměli jsme tam, jo, měli jsme tam vlastně jako jednu. Byla normálně oblečená. Normálně oblečená a to bylo samozřejmě našeho nejvyššího bose, přítelkyně, Marťas, tak ty si nemohli dát třeba pusu na veřejnosti, protože přišel ten policajt, jejich, jo. Ten morální nějaký. Fakt? Ne, tak tady nemůžete. Nemůžete si držet za ruku a takovýhle věci. Jinak co? Takže nevím, jinak. Víš, co by se jinak stalo? Asi bylo zatím ty, kdyby to byl místní, tak ho někde asi seřežou, ale my jsme trošku jako chráněný jako tím závodem trošičku, kdyby tam byl člověk asi jako na svý triko, nebo byl, nedej bože, místní, tak by se po něm asi vozili. Ale jako bylo to tam citelný, jako velmi citelný, protože ta Saúdská Arábie jako taková je mnohem taková chudší než Dubaj třeba, už tam trošku aspoň ty inteligenci, ty Arabové mají, ale tam to je prostě bohužel velká hloupost. To budeme se vystřihnout, jo. Tak nám to neprojde. Jsi jednou, Davide, vyprávěl takový příběh, já nevím, právě jestli to bylo na Dakaru, něco v Africe, že vás tam nějak honili, nebo vás tam chtěl někdo. Jo, dneska už se napadnout. Tomu všichni zasmějeme, nebylo to na Dakaru, my jezdíme do Afriky testovat. Aha. Dolů do Tunisu, až skoro na ty alžírské hranice. Takže a co se stalo? No dneska se tomu všichni smějeme, ale tenkrát jsme byli všichni docela dost... Vyděšený, jako, jo. Já bych to řekl trošku tvrdčej, ale dobře, vyděšený. Je to posunul trošku malinko na tebe. No. Nějak nechceš vidět. No. Navírá mi to. No, dobrý, moc tam nebylo. No takže
Oni jsou takový, samozřejmě jsou tam doma, tak si můžou udělat, co chtějí, a my jsme s obyčejný fronty na loď, kdy Jaroušek prostě vylez z toho, on má 2 metry, že jo, takže jako on už prostě jako je takový udělaný, no, a řekl prostě, vy černý píp a píp a oni. No, a on ten jeden se jako otočil a začal mluvit česky a říkal, hele ty, já jsem studoval v Praze na vysoké škole, a otočil se k tomu davu a chavala, no, a Jaroušek přišel nahatej, protože ho tam seřezali jako psa a rozervali na něj všechno a začali nás samozřejmě všechny jako docela linčovat, ale my jsme všichni naskakli v těch kamionů. No a ještě náš vlastně doprovodný man, který máme, tak nedávno, když jsme mu teda museli měnit kabinu, tak ještě tam byly prostě ty sloupky promáčkly od těch baseballek. Nevím, kde tu chvíli vzali, jestli už byli na to připravený, ale jako docela jsme měli bobky, takže jsme se tam chvíli za to, ono se to za chvíli uklidnilo. A jak to vzniklo, to bylo nějaká dlouhá fronta, jste čekali dlouho? No, tak on jak to jede na tu loď, tak oni se tam všichni jako cpou těma autama, takže málem jako to vyjede pod kola, protože ty kameny jsou velký, že tam člověk nevidí, takže to bylo značně nervózní, spožděná loď a takovýhle, takže kvůli takovýhle blbosti se tam stala taková věc, ale opravdu dneska už jsme všichni... Už je to dneska vtipný. Takový vtipný, ale tenkrát, jak tam přišel, jo, tam přinesli ten dav, ho tam vlastně přinesl zpátky jako k tomu auto a jako byl nahatej, no, takže... Dobrý, tak pojedu ještě teda zpátky k tomu Dakaru. Ty jsi tam teda letos byl jako mechanik, nebyl jsi tam se svojí motorkou a teď jsi tam viděl ty ostatní na těch motorkách. Tak mi neříkej, že ti to nebylo líto, že jsi to nechtěl jako zkusit nebo něco. Bylo. A jako je na to vůbec čas, nebo dalo se to, že půjčili ti tu motorku, stává se to? Může se vůbec půjčovat motorka? Samozřejmě, že může, ale kategorie motorek od kamionu je časově strašně daleko, takže to je 6-7 hodin pomalu. Takže kluci jedou ráno ve 3 na motorkách, kamion vyjíždí 10, jo, takže je tam velký časový rozdíl, ale my, jak jsme byli Martinovi v zádech trošičku, tak jak jsme ho spovzdáli, nebyl žádný problém, takže jsme se vždycky jenom kontrolovali. Ale přejížděli jsme do těch CPček, kde jsme přijeli třeba včas, takže já jsem tam chytil celou kolonu motorek, takže jsem samozřejmě řekl, kluci, já teď na 2 hodiny mizím. Jo, tak je dobrý. A běžel jsem za nima. A spoustu kamarádů jsem tam poznal nebo potkal, oni mě pozdravili, prostě bylo to takový příjemný, protože tam je 15 minut čas. A kdo ti půjčil motorku? Nebo tam je nějaká motorka asi. Takže taková... nikdo mi nic nepůjčil, samozřejmě. Tam je nějaká taková prostě, abyste se dostali z místa na místo, ne? Taky navíc. Ne, nebo... tam je právě ta tankovací zóna, kde se musí natankovat a povinná přestávka 15-minutová. Protože aby když je to víc než 280 km přibližně, tak ta motorka se musí dotankovat a víc to nezvládne, takže proto jsou takovýhle. Ale hlavně to je kvůli tomu odpočinku, aby se mohli trošku refreshnout a jet dál jako ve zdraví zase, jo. Takže bylo tam dobrý, takže... Takže jel jsi na té motorce tam nakonec? Takže jsem nejel na té motorce tam, protože jsem nemohl, ale byl jsem tam za nima jenom pozdravit. Takže je to pravda, holky, jo, motorky a zubní kartáček se nepůjčuje. Se nepůjčuje, ano. Ale jako oni, jako kluci, by mě jí rádi půjčili. Ale říkali jako, Davide, víš, já už zase musím, tak čau. Jasně, dobrý, tak ještě se zeptám, příprava na to je nějaká tady jako v Čechách, když jedeš na ten závod, teď se nebudeme bavit třeba o tom letošním, ale když se závodil na té motorce, tak co jsi dělal? No tak základem vlastně toho celého úspěchu to absolvovat, tak je sedět na té motorce téměř od jara až do startu toho Dakaru. Tak já jsem nikdy jako neměl moc příležitosti nebo moc těch financí navíc, abych mohl jet třeba seriál mistrovství světa nebo něco podobného. Tak když jako se povede jet nějaký přípravný závod, kde si člověk trošičku jako zase podívá do té navigace a podobně, tak je to nejlepší, ale nicméně kvalitativně a na fyzičko, na všechno stačí prostě český cross country, a kde člověk jako jede v podobných podmínkách, akorát nejde tolik kilometrů.
Tak to děláš tak... nějakého instruktora motoškole nebo něco? Občas. To taky dělám, to samozřejmě taky dělám, že učím všechny jezdit na motorce. No. Co neumí zatáčet. Tak, no. Někdy to, někdy jako nestává se mi to často, ale někdy jsem se musel věřovat do balíku slámy, že prostě takhle to nejde a že někteří lidé by to prostě jako dělat neměli. Jako, mm-hmm. Ale zase jako myslím si, že docela dost lidí umím zlomit k tomu, aby jako se to naučilo. Mm. Takže to taky dělám samozřejmě. Ale... No a tak jak to je teda do budoucna? Chceš ještě jet někdy na motorce? Ty jsi nějak přišel od sponzora, to jsem četla. Proč to je? Nebo co je potřeba? Můžu nějak pomoct tady skrz to video? To takhle nefunguje, jo. Já bych samozřejmě, když už jsme to nakousli, tak samozřejmě jako musím hodně poděkovat mému dlouholetému sponzorovi, vlastně Jardovi Cvechovi, jako firmě Sova Liberec, která mě 10 let mě sponzorovala tak, abych mohl každý rok ten Dakar jet. Mm. Takže jako tam je opravdu to opravdu velký díky a přátelství prostě jako trvá, i když se samozřejmě jako teď nevidíme, protože každý máme z toho spoustu. Takže to je jako bez toho bych to nedokázal, no a samozřejmě přišel a řekl to, hele Davide, jako 10 let a už zase musí někdo jiný, ale jako myslím si, že když skončím já, tak skončíš taky. Hmm. Jo, takže samozřejmě tak, jak řekl, tak se stalo. A je to strašně těžké se tam vrátit zpátky. A je těžký najít novýho, teda někoho takového? Je to jako jednorázově sehnat 1 800 000 jako od sponzora jednoho je téměř jako nesmysl. Hmm. Takže se to musí pomaličku dávat a on ten rok pak je najednou moc krátkej. Takže ten odpich nebo ten naskočení do toho vlaku zpátky je strašně složitý, ale nic se nevzdávám, jako makám dál. A jo, takže na tom teď to pracuješ. Takže teď jako... na tom zase pracuji, stejně jako jsem pracoval loni i předloni. Jo, takže se to snad už jako nasčítá takže, potom za ty roky a konečně už přijde. No, že bych mu, protože jako kvůli tomu furt závodím v Čechách, loni jsem skončil v jednom seriálu, druhej, o něm se tam s mladýma klukama, myslím si, že ještě tam opravdu ta výkonnost je, i když není na té super úrovni už, což je logický. Ale proto to dělám a kdybych se náhodou tam vrátil, tak bych jako tam zanechal nějakou sympatickou stopu, než jako se tam jet jenom zúčastnit, nebo protože ty sny už jsem si trošku splnil, ale pořád furt jako to beru jako sport a furt tam chci jako převíst nějaký dobrý výsledek a proto. To vlastně taky funguje tak, že když vyhráš, tak vyhráš nějaký peníze, že jo? Nebo se ti to nějak vrátí. Jak se musíš moc dobře umístit, aby se to vyplatilo? To se nevrátí nikdy. Nevrátí se to nikdy? Ne. Nic takového za to. Je to možná taková nějaká solidnější měsíční výplata po dobu jednoho roku. Ale i tak je to dost chudý a musí být člověk aspoň do 5. místa, takže ty prize money jsou samozřejmě velký v tom absolutním pořadí, v každý té třídě, buď to je amatérská třída, nebo super production, nebo něco, tak jsou tam ty prize money. Naposledy, když jsem měl, tak jsem byl 5. v ten nejlepší výsledek, který jsem udělal, dostal jsem nějakých 6 000 euro jako prize money, takže bída. Jo, takže něco vám to jako vrátí si zpátky, ale je to desetina toho vlastně, co do toho člověk musí zase zpátky vrátit, takže proto tak. Ty otázky, jako proč to děláme teda, jo, když jako si to spočítá, no. Člověk dělá to 11 let, každý rok 3 miliony, trošku. Tak jako, takže. To ti nepomůže, ten sponzor. Teď mi už teď cuká koutek. No tak už se nám trošku stmívá, takže si myslím, že to bude asi všechno, že za chvilku nebudeme vidět tady. No. Ale moc ti děkuju teda za rozhovor a přeju hodně dalších Dakarů, který teda pojedeš i ty sám. Tak dík.